Takže dámy a pánové, zdravím vás, Memero a Spartus a vítám vás všechny u dalšího videa na tomhle kanále. Dneska se, dámy a pánové, nepodíváme znovu na nic jiného, než na hru, která se zaděla o to, že spoustu československých hráčů doteď miluje strategický žánr RTS a hlavně s tématikou středověku, jak jinak. No a jaké, dámy a pánové, hry si vybírají československý hráči? Právě ty nejlepší perly. A právě třeba nejkvalitnějším titulem je třeba Age of Empires 2, Medieval Total War, Knight of Honor, který vás zavede právě do obrovitánské bitvy, kde budete prakticky o celý evropský kontinent, stejně jako v Medieval Total War, i když Medieval Total War má o hodně lepší kvalitní grafiku a zpracování hratelnost, ale doporučuji se podívat na Knight of Honors také, protože to stojí za to. No ale, dámy pánové, je tady hra, která je oproti těmhle tím hrám opravdu jedinečná, protože vás zavede do středověké Anglie či Německa, kde máte za úkol získat zpátky vaše panství, které vám náleží pravoplatně od nepřátelských lordů, kteří se samozřejmě rozhodli zavraždit vašeho otce, aby získali co nejrychlejší panství pro sebe a potom samozřejmě nečekali to, že vy, jeho syn, postanete a jdete jim napráskat pořádně jejich kožich. No a my, dámy a pánové, jsme skončili samozřejmě v téhle legendě hře jménem Stronghold právě u poslední mise, kdy máme za úkol rozdrtit Lorda Krysu, ale nebojte se, úplně poslední to není, protože samozřejmě máme tady opravdu velké množství dalších království, které musíme získat zpátky, jako je království Hadovo, nebo samozřejmě království Prasete, které je opravdu hnusné a reálně to je to největší hovado na světě, a pak samozřejmě Vlka, který si řekl, že bude docela dobrý nápad opravdu velet všem těmhle s tím hovadům. No ale dámy a pánové, v tuhle chvíli to nebudu dále okecávat, protože opravdu intro nemůže mít 2000 let, nejsem normálně ten nejlepší vypravěč a proto samozřejmě se vydáme rovnou do hry. A teď na nás čeká vlastně poslední teda mise s Lordem Krysou, takže si vypravte určitě na opravdu zářivný zážitek, protože tahle ta mise je to nejtěžší, co jsem kdy dělal, protože tady musíte opravdu velice dobře taktizovat o každém místě, kde postavíte palisádu. To je to všechno a jdeme, dámy a pánové, na to! I expect nothing less from that double-dealing reptile. I will deal with him myself. In the meantime, we have had some good fortune. Whilst the rat has been running around the county like a headless chicken, a small force has stolen into and captured his own castle. He is currently charging home to retake it, and I want you to go there and take charge of our garrison. Why didn't you intervene sooner? No one asked me. These rebels have had too many easy victories against Ibus. He's making us look weak. Make sure they don't succeed this time. I'll go break some eggs. When the pig was born, it is rumored he looked so hideous that his parents abandoned him in the street. Whatever the case, it is known that he was taken in by a group of traveling bandits who raided small towns and villages throughout the homeland. Whilst growing up with this small army of rogues, he was vastly underfed. However, after developing a crude but effective understanding of basic military tactics and being nominated as their leader, the pig made sure that he had first call on the best foods after each raid, and has overeaten ever since. Takže lidi, v tuhle chvíli se konečně nacházíme po cutscéně a to samozřejmě znamená, že si v tuhle chvíli trošičku uděláme rozborku po stylu Vietkongu, takový menší briefing, abyste věděli, o co se tady bude jednat. Takže v cutscéně nám bylo řečeno, že jsme potkali nového nepřítele, a to Lorda Prase, který se nachází právě v Yorku a je to velice obtížný nepřítel. Protože už nepoužívá jenom kopijníky a lučišníky, ale řekl si, že bude používat trošičku lepší techniku a proto využívá kušaře a hlavně palcátníky. Tyhle ty bastardi jsou opravdu nároční na zabíjení a prakticky se rovnají tomu, co má vlk, a to jsou plátoví rytíři. Jenže tyhle borců můžete prakticky vyrobit opravdu hodně během chvíle, protože ty palcáty jsou vážně lehký na výrobu. Samozřejmě nemusíte vyrábět ještě k tomu zbroj, stačí vám krávy, pak prakticky si uděláte koženou zbroj a vydáte 8 vojáků na útok a prakticky vám
rozdrtí kohokoliv, protože zabijou jednou ráno kopíníka, lučišníka a samozřejmě i dokonce šermíře na dvě rány, což je opravdu docela už potom jako masakr. No a samozřejmě je tady další věc, která na nás čeká, a to poslední mise s Lordem Krysou. Teď, dámy pánové, v tu chvíli na nás tady čeká opravdu docela dost obtížná mise, kdy jsme dostali vlastně takovou menší příležitost a musíme dobít poslední hrad, který on má. Samozřejmě, Lord, který samozřejmě s náma je od začátku ten starý dědeček, se vydal na severovýchod, nebo severozápad, kde prakticky se nachází poslední ležení, no a tam jde do bitvy. Ale samozřejmě nebudu nic spoilerovat, ale určitě se budete divit, co se stane. V tuhle chvíli, samozřejmě dámy pánové, půjdeme rovnou na bitvu, aby jsme tady nezdržovali a rovnou se vydáme na tenhle ten zatracený hrad, který opravdu nenávidím. Takže lidi, v tuhle chvíli se konečně nacházíme v misi a to samozřejmě znamená, že si tady představíme tenhle ten zatracený hrad, který opravdu ze všeho nenávidím. Jak se můžete všimnout, tak dámy a pánové, tenhle ten hrad se nachází úplně přesně na podělaném místě, kde právě v tuhle chvíli nemáme šanci, ani malinkatou šanci, prakticky zásobovat jednotky při útoku a hlavně samozřejmě máme všechno odkryté venku. Což je trošku problém, hlavně pro nás, protože samozřejmě sem přijdou Lorda Krysy jednotky a prakticky nás zneškodnějí během chvíle a proto se zatraceně budeme muset snažit kvůli tomu, aby nám prakticky tohleto nehrozilo. První věcí, co zjistíme, je taková taktika, kterou dělám opravdu často, když hraju tuhle tu hru a hlavně když se nacházím tady, a to, že postavíme tady vodní příkop. Takže postavíme si další vodní příkop, který bude samozřejmě tady a tím pádem bude moc jednodušeji získávat kámen, dřevo a hlavně jídlo. No a první věcí, co čteme, další věcí teda, lépe řečeno, je to, že budeme potřebovat zatracený obchod, který nám samozřejmě dodá zbraně. No a to samozřejmě znamená, že si pustíme tady tržiště, který nám dodá aspoň nějaký ty základní vybavení, které budeme opravdu nutně ze začátku potřebovat. Další věcí, kterou dáme pánové uděláme v tuhle chvíli, bude to, že si nakoupíme pár lukostřelců. Ať tam tady vyrábí nějaký ty luky, protože opravdu budeme potřebovat velice ve velkém množství tady tyhle si bastardy. Hlavně budeme potřebovat trošičku opevnit toto místo, protože jak si můžete všimnout, tak tady se nachází opravdu na prd místečko, kde právě Lord Krysa může střílet úplně krásně. Postavíme si další tady jednu krásnou majestátní věž, která mi zajistí obranu. No a přidáme sem tady pěkně zpevnění, protože opravdu chci mít trošku zpevněné hradby, kvůli tomu, že budou házet na nás katapulty a to není hezké, protože Lord Krysa je prostě totální idiot a dá si sypku přímo tady, kdy na něj můžu v tuhle chvíli házet totálně moc šutrů a prakticky ho rozdrtit dem chvíle. Já vidím to na to, dáme páno, že nakoupíme pár těch luků, to znamená, že nakoupíme pár a vypadá to, že nakoupíme hodně jich, takže ukoupíme takhle, samozřejmě nakoupíme trošku a hlavně zvedneme daně na dvojku, takže takhle, přidáme sem nějaké ty chatrče, které mrdneme sem, dáme dvě, dáme pánové, hlavně kvůli tomu, že potřebujeme opravdu hodně místa a hlavně samozřejmě obrany. No a vypadá to lidi na to, že snad za chvilku nám přijdou sem další obyvatele. Myslím, že nakoupit pár lučišníků, takže naserme všechny do věže, ať jsou právě tady všichni tady zde a hlavně jsou docela efektivní na té věži, kvůli tomu, že dostřelí docela daleko, což se v celku vyplácí. Prodáme všechny ty kopí, které máme, opravdu ty kopí nepotřebuji, to je fakt jenom halus, prostě úplná zbytečnost, hlavně v téhle té bitvě. No a vypadá to lidi na to, že bychom měli potom rozšířit tady prostě příkopy, takže rovnou jdeme na to, trošku zvedneme příkop, trošku to tady pěkně vykopeme, ať vám to tady aspoň trošičku lépe pak brání se, no a jdeme všichni do hradu, ať mi prostě tady držej tu pozici, kvůli tomu, že nechci ztratit ani jednoho muže, no a lučišníci, kteří jsou tady, prosím všichni na hradby, jo? Prosím vás, všichni tady tyhle ty borci, kteří jste tady, běžte si stoupnout na hradby, opravdu o vás nechci přijít. A vypadá to lidi na to, že samozřejmě oni střílejí proti těmhle svým katapultům, který bych s dovolením zneškodnil co nejrychleji to jde, aby mi prostě nezničili prakticky tady tyhle ty krásné opevnění. Víte to, že v tuhle chvíli střílí opravdu hodně na tu sypku, která je za tuhle svou věží, to znamená, že samozřejmě opravdu velký problém pro nás. Tady jsem bude čekšel kopat, no tak to jdi do prdele, ty tam neumřeš, zbytečně. Palte do nich, dámy a pánové, musíte tady v tuhle chvíli zabít všechny, ať to tady pěkně lítá, sviští ty šípy a zabíjej všechny. Jak už to víte, tak tyhle ty lučišníci opravdu dělají svoji práci pořádně a to samozřejmě znamená, že my v tuhle chvíli vyhráváme docela opravdu dost, i když samozřejmě trošku s cheatingem jsme si opravili tyhle ty krásné věže během chvíle, aniž by to prostě něco po nás to stálo. No a zabijeme tyhle ty lukostřelce a kušník, kde jsou dole, protože opravdu jako tady je fakt hodně těchhle těch kopíníků a velice mě znervozňují. Pak si tady jdeme, pánové, v tuhle chvíli, že máme nějaký to dřevo, můžeme zainvestovat a já bych to viděl, že zainvestujeme právě do tady těchhle těch krásných obilných polí a nebo tady sírazů, který budou tady přímo, takže prosím, běžte mi tady pracovat o 106.
ať tady mám aspoň nějaký ty síry a vypadá to, dáme pánové, že ten borec jde tady okolo a bude se snažit něco zneškodnit, jenže se mu to zatraceně moc nedaří Hošanovi. To znamená, že v tuhle chvíli samozřejmě on umírá a my získáme další pozici, kterou můžeme lépe bránit. Najmeme si další dva lučišníky, prdneme si je přímo tady na hradbě a trošku střílej ještě líp, že jo? Co jinak bychom dělali. No a zabijeme tady všechny ty borce, kterými tady kopou do toho mýho zatraceného příkopu, aby jsme konečně měli od nich pokoj. A vypadá to, dáme pánové, že on nám tady útočí na naše budovy, což mě docela dost sere, ale postaráme se o ně, takže v tuhle chvíli stílejte pořádně na ně, ať tuhle chvíli padnou všichni a umřou do jednoho. Tyhle ty krysovi válečníci a praseta jsou svině první kategorie a musí být vyhlazení z povrchu zemského. Pak samozřejmě, dáme pánové, v tuhle chvíli to vidíme na to opravovat, protože opravy budou potřebovat, takže opravujeme tady právě tyhle ty důležité pevnostní body, takže rovnou takhle to tady pěkně postavíme, že jo. Lučišníkům dáme zase u instrukce, jsou právě tady. No a hlavně prodáme samozřejmě všechny tyhle ty krásné kopí, které tady máme, aby jsme měli nějaké penízky. Najmeme další obyvatele, najmeme si tady v tuhle chvíli samozřejmě nějakého toho lukostřelce, který mi bude chodit sem a prakticky bude stahovat ty zvířata z kůže, což mi přidá určitě nějakou výhodu, hlavně žrádlo, takže určitě se modíme. A vypadá to lidi na to, že nám v tuhle chvíli padá tady trošičku jako naše reputace, takže rovnou snížíme daně na dvojku. A vypadá to, že samozřejmě oni budou trošku šťastnější, protože už nám tady pěkně lítá. Máme docela dost už problém s tím, že tady máme hodně vojáků, takže rovnou uděláme to, že si nememe další obyvatele a hlavně samozřejmě budeme potřebovat hodně, ale hodně farmářů, takže rovnou tady uděláme potom tohle a hlavně dřevo bychom potřebovali, že jo, dřevo budeme potřebovat, takže rovnou nememe další dřevaře, uděláme si tady dřevíčko pěkně, ať nám tady pěkně těží chatrče, takže rovnou tady chatrč ať máme prostě hromady toho dřeva, jo, to budeme potřebovat, prodá se to docela dobře, takže to tak dáme sem a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli už nám tam jdou tu dřevaři, takže paráda, já nemu asi koupím další dřevo, protože ho budou fakt hodně potřebovat tuhle chvíli, takže nakupíme takhle nějakých těch 40 dřeva. Budeme potřebovat to jídlo, takže rovnou sem najmeme další obilné pole, dáme, protože samozřejmě obilné pole nám dá opravdu hodně žrádla, zjíme se na dojnu. Pěkně sem naházíme aspoň tak ty dvě možná, ale budeme to teď asi prdět, ale dáme to sem pěkně. V tuhle chvíli samozřejmě už mám nějaké ty obilné pole, co znamená, že samozřejmě bojáci můžou trošku pracovat. Já samozřejmě už nemám problém teď s lovcema žádný, prostě prakticky jídla mám ještě dostatek, takže není problém řešit. A dáme si, dámy a pánové, za úkol poslední další pěchotu, takže rovnou tady tohle uděláme. Dáme jim samozřejmě vykopat tohle, já zpomalím trošičku hru, ať si můžete aspoň trošku udělat to, abych si mohl prostě vyřešit tyhle ty problémy s logistikou. Takže rovnou tady vykopáme tady příkopy. Získal jsem zpět državu, takže tuhle chvíli samozřejmě už získali jsme další hrad, to znamená, že pro nás docela výhoda. No a vypadá to samozřejmě na to, že budeme potřebovat velice rychle kopat, takže jděte hoši na to a prodáme ty zatracená kopí, které já vlastně prakticky nevyužívám. To je úplně jako nejzbytečnější věc, kterou tady máme, takže prodáme. Dostaneme nějaké orény ze zaklínače a prakticky v tuhle chvíli budeme potřebovat nějaký ty další mlýny, aby jsme měli aspoň nějaké místo pro další výbavu. Takže tak. A vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli už borci začínají zase kopat, což je paráda, protože budu potřebovat hodně tělesných příkopů. Tady si budeme potřebovat další příkopy, takže rovnou trošku ještě připevníme si to tady a uděláme si takový menší příkop větší, který mi zabrání nepřátelům průchodu, takže rovnou borci, vy, kteří jste tady, běžte kopat tohleto, takže všichni, co můžete, běžte si to tady vykopat, ať mám konečně od nich pokoj a můžu si tady aspoň dělat nějakou svou práci. Těmhle borcům dáme za úkol, ať jsou tady nahoře na té věži, ať trošku aspoň vydrží něco. Lukostřelci sem dáme. A jak můžete vidět, tak v tuhle chvíli nám přijde další zásoba dřeva, neměli jsme se v tuhle chvíli řešit vůbec nic. Postavíme další lukostřelce, takže tak, dáme si sem nějaký dva lučišníky přímo na hradby a další sem. A vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli samozřejmě naše obrana vypadá docela dost už dobře. I když pořád je to taková pevnost, který se dá úplně za hovno, ale co se dá dělat, Lord Krisa prostě stavit hrady neumí, to si každý zná prostě, když hraje single player k Crusaderu, takže víte, že prostě to je úplně špatný s ním, on je fakt úplně totální, tyjo, já nevím, budí k ničemu. No a vypadá to samozřejmě, že musíme potřebovat nějaký ty kopí, takže rovnou prodáme tady kopí. A mohli byste tady udělat to, že bychom zaplatili další vojáky na výrobu kopí, ale na to máme celou chvíli dřevo, takže musíme chvilku počkat, až se sem ty borci dostaví, aby jsme měli aspoň nějaké to dřevo na výrobu. Takže to vypadá, že tu chodí jich opravdu hodně. Žrádlo nám došlo. Dáme pán, ne, to není žrádlo, tady máme žrádlo. Ok, jsem se lekl, že mi došlo žrádlo. To bych byl docela dost pořádně nasranej. No a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli dokonce už tady farmaříme, což je paráda, protože nemusíme pak řešit nic. Tady samozřejmě nám přidali nějaký to dřevo, takže kámen a všechno tady nám nosí. Vypadá, že v tuhle chvíli máme docela dost toho kamena, máme 17 šutrů, to znamená, že můžeme trošku ještě opevnit naše hradby, které jsme potřebovali nutně. No a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli i lukostřelci jako jdou.
jdou nám tady pěkně stavět a hlavně vyrábět, takže rovnou prosím dáme si tady další obranu tady tohle z toho hradu ve stylu lukostřelců, takže prosím tady postavíme další tady tuhle tu malinkou, ale opravdu malinkou budovu, která nám zajistí to, že přidá nám opravdu hodně, ale hodně budov a hlavně vojáků, takže rovnou tak uděláme, prodáme ty zatracená kopí, které tady zase naházel ten Břešek, 40 orénů navíc, 20 orénů navíc teda, pardon, ale vypadá to, že jsem si už nám tady sklízí, což je paráda, protože můžeme trošku zvednout to pole. Hlavně samozřejmě nám získávají luky, což je tak vždycky nice, protože lučišníků budeme potřebovat hodně. Tahle pevnost je prakticky důležitá na ty lukostřelce a bez nich to prakticky nedáme. Prostě máme tu taktiku zaspomovat totálně moc rytíře a všechny jenom lukostřelbou, takže prakticky vyhrát bitvu během chvíle. No a potřebuji borci tady kopali, takže běžte tady kopat, hoši. Ať mi tady získáte aspoň nějaký opevnění, takže tady to zrušíme. Tady takhle tyhle sty nemůžeme zrušit, aspoň bychom to měli aspoň nějaký hezký, ale on to asi. Tyhle, co tady děláte, vy šašci, běžte na hradby, ty vole. No a tady ten šašek úplně pohodě si řekl, OK, budu tady. Dobře, tak budeme mít nějaký dřevo, určitě mám nějaký dřevo, jasně, mám nějaký dřevo. Takže zainvestujeme do výrobny mlýna, takže mlýn, prosím. Ten si prdnu s radostí asi sem, protože ty děti můžou chodit tudy, takže dáme si to tady, ať prostě ty děcka můžou chodit sem a vyrábět to. No a samozřejmě potřebujeme pekárny, takže rovnou pekárnu, která bude přímo tady. Takže takhle pěkně sem dáme pekárny, ať mám tady si pracují. No a vypadá to potřebuje nějaký dřevo, tak si chvilku ještě počkáme, borci to vykáce a přinesou nám to, takže by to neměl být žádný problém. A hlavně máme nějaký ten kámen a hlavně něco. Grenada je prázdná! OK, potřebujeme chlebíček. Chlebíček, prosím. 30 jich tam naházíme, ať máme nějaký chleba. No a hlavně samozřejmě potřebujeme i tady v tuhle chvíli nějaký ty mouky, takže já bych to viděl na to, dáme pánové, že uděláme jednu věc. Já tady prodám ten shooter. Prodám shooter hlavně kvůli tomu, že je zbytečný pro mě teď tuhle chvíli. A prakticky z toho získám nějaký orény navíc. Takže vypadá to, že to pracuje úplně krásně. Máme nějaký to žrádlo, už nám to tady v tuhle chvíli lítá pěkně. Samozřejmě nám tady trošku svedla se ta mínda reputace, protože prostě měli jsme prázdnou sypku, což byl docela dost velký problém. Ale už by to neměl být takový problém, protože samozřejmě jsme si dali ty pekárny. Borci pracují, takže žádný problémy to nebudou. Já zase nakoupím nějaký to žrádlo, takže nakoupíme si tady pěkně něco k jídlu. Ať máme 40 žrádla aspoň ve sypce. Tam chvilku na chvilku vydrží, že jo, samozřejmě, ne na dlouho, ale vydrží, což vždycky počítá. No a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli naše obrana jako docela dost tam dává toho žrádla, ne tolik, ale pořád to jde. Máme tady ty laně. Ne, oni nám zdrhli. To znamená, že v tuhle chvíli nám zdrhli laně, což je docela velký problém. Ne, tady jsou zatraceně. Tak můžeme trošku lovit, takže zkusíme lovenčkáky, ale to v tuhle chvíli vidím na to, že se to nepovede, takže dáme si tady tohleto. A vybídím to na to, že naši učeníci budou sem a kušníci a kopínice všechno sem. Takže tak. No a vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli samozřejmě potřebujeme ty lučišníky sem, takže pěkně na hradby, hovada. Pěkně mi tady stoupněte přímo sem, ať můžu konečně střílet na nepřítele. Já jsem říkal, že tam stoupnete, vyšaci, běžte tam. A je to, dáme pánové, v tuhle chvíli tam opravdu obranu, takže krása. Ty, jak to tady, vidíte to? Má tady prostě tu krev. To bylo kde? Ten sutý, tady je to, ten krev, OK. Takže tak, dáme si tam ty kušníky sem, lukostřelce tady. A hlavně na pevnost, ať mi prostě všichni tady drží tu pozici. Ty lovci, proč tady jste tak idiotsky úplně? Běžte prostě zpátky do toho hradu, ty vole. Ne, potřebuji, jsme tady chcípali zbytečně. A hlavně potřebuji hlavně ty luky a šípy a všechno, takže rychle jdeme. Pečivo, potřebujeme pečivo určitě. Takže rovnou pekárny sem nalazíme další kabáty a pěkně všem to vyhodíme. Ať nám tady hoazí po nějaký to žrádlo. No a tím pádem, pánové, v tuhle chvíli máme konečně zařízený celý tenhle ten krásný ekosystém se žrádlem. To znamená, že máme konečně nějaký jídlo a prakticky neumřeme hlady. I když bych si aspoň trošičku ještě tady přidal nějakou tu pekárnu, ať máme ještě víc jídla, protože opravdu v tuhle chvíli to budeme potřebovat. Jako toho jídla není nikdy dost, protože fakt jako oni žerou jak prasata. No a to samozřejmě dostává nás tady v tuhle chvíli do potíží, že musíme prodat všechno zase. Prodáme kopí. Prodáme prostě kopí, to je úplně zbytečný shooter. Prodáme 20, ať máme nějaký jídlo, protože fakt jídla budeme potřebovat více. Takže nakoupíme nějakých 20 kusů, ať mi to trošičku jede, protože jsem si ještě nastartovat ta ekonomika tady. No a vypadá to, že máme nějaké lukostřelce, nějaký ty luky vyrobili, takže paráda, mám další lukostřelce na hradbě, krásné. No a vypadá to lidi na to, že samozřejmě, já to vidím, že máme docela dost už i kamene, který jsme mohli vyrábět, takže paráda. A jenom pak myslíme ještě další tady krásnou věžičku, kterou můžete dál. No a teď se nejším, dámy pánové, co bychom měli ještě tady postavit. Vypadá to, že ještě nám přichází se armáda nepřítele. Takže nemáme ani goldy na to, abychom si pořídili prakticky tohle, což je docela dost velký problém, ale to se vyřeší. Máme samozřejmě zase shooter, který může zase prodat. Takže prodáme šutříček pěkně, máme nějaký goldíky na ty lukostřelce, takže si zaplatíme další luky. Potom si zaplatíme nějaké ty lukostřelce, které tady máme, ať máme nějaké aspoň na hradbu další. Pěkně, pěkně si střimoši, ať můžete střílet odsud. Ty borče, běž sem.
No a vypadá to lidi na to, že tady máme aspoň nějaké to jídlo, tady na to pracuje. Tady nám chodí dokonce i ty dřevaři, takže paráda. No a kopiník vyrábí ty kopie. Abych to asi viděl na to, že bychom koupili dalšího kopiníka, který se řídí to, že budeme prodávat kopí. To bylo by docela fajn, protože z toho dřeva máme úplný prdlajs a z těch kopí máme hrozně moc prachu. Takže určitě do příště. Příště kopíme tady tyhle ty kopiníky, aby jsme měli prakticky všechno, co máme mít. Takže další lukostřelci pěkně na hradbu, tady pěkně sem. A běžte tady, přímo tady pěkně na tyhle ty hradby, které jsou tady přímo, abyste se mohli bránit lépe. A hlavně budete držet lépe pozici. A je tady! Krysa je tady na pánové! A je to finální útok? Yes! Ne, pánové, je to finální útok, to samozřejmě znamená, že ho tady postřílíme. A vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli tohle bude úplně jednoduchý, řekněme se tady, tohle to prostě bude krása, tohle nemá šanci přežít ten idiot, takže to vypadá na to, že nám i dokonce přidávají nějaký ten shooter sem, takže prodáme, pěkně prodej, my prodáme všechno, co máme, aby jsme měli prostě všechno. No a vypadá to, že my už zapostíme ty jednotky, když on se rozhodne útočit normálně, tohle to se nečekal, tohle je prostě úplně idiocie pana Lorda Chrissy. A já to vidím, že tohle to bude úplně krása na zabíjení. Takže vidíte to, střídíme krásně. Luky sviští, pěkně to tady lítá o 106. No a máme dalšího kostřelce, tak se odpůjčku najmeme, si trošku uděláš nějakou zábavu. No a vypadá to, že tuhle nemají šanci, protože budou tady. Já je tady stáhnu na tohle. Ať máme aspoň trošičku možnost se ještě lépe bránit. Tyhle borci nemůžou nic dělat potom. A vypadá to, že střílíte ty katapulty. Střílejte na ty katapulty, hoši. Ty mě jako docela dost už sarou víc teda. Tak jako ustřílejte ty katapulty, dřív se vůbec něco se stane. A hlavně u mě nezničí pak tu můj milovanou pevnost u Chrissy. Takže i když si říkám, on si ty Turky zničí tak hezky pevnost, ty vole. Proč to tak nezničíme? Tak, že jo. A vypadá to, že útočí tudy, takže postřílejte tady ty hoši. Tady běžte na ně. A já tady v Turky ustřílím tyhle borce, které jsou tady, takže běžte střílet ten katapult, který je tam v dálce. Ten mě docela dost ohrožuje víc na živote, takže rovnou se najmu další pěchotu. Běžte tady hoši. Oni dohoru samozřejmě ničí všechny baráky okolo, což není můj problém, oni si v Turky řeknou, OK, bude dobrý nápad, tady ničí všechno. Jdeme přesunout jednotky sem, ať prostě střílí odsud, jo, protože prostě ty účetníci to něco udělají. Takže palte tam hoši. Samozřejmě opravíme, nemůžeme opravit, no tak to je v prdeli. Takže v Turky aspoň zabijeme všechny ty kopíníky aspoň dole, tak nebudeme potom řešit nic, že když tady prostě vyhubí všechno. Vyhubíte to hoši, budeme potřebovat opravdu hodně vás, takže nebude žádný problém. Já jsem si najmu asi nějaký další tady žádlo, protože nakupíme si další tady shooter. Prodáme všechno, co máme. Samozřejmě prodáme nějaký tu dřevo, když tady máme. Najmeme si další lučišníky. Ať tady máme aspoň nějaký ty lukostřelce, ať mi tady prostě jedou. No a vypadá to, že mi zničil stok s málem, ty vole, to by byla celá prdel, by mi zničil na konci videa. Nebo ne na konci videa, na konci bitvy, pardon. No a tím pádem se by bylo úplně high. No ale jdeme napadat na to, že v tu chvíli už tam to střílí krásně, zabili jsme to tady. Ten katapult je zničen a prakticky Lord Chrissa to musí vzdát, protože nemá šanci prakticky ubránit se dál. Takže tady uděláme jednu věc a nemáme kámen, tak uděláme palisádu, jak mi tady prostě drží palisády krásně nějaký to upevnění. Ať to tady prostě takhle sedí a vypadá to stejně hnusně, ale prostě i tak. No a Lukos se střílí, takže by to neměl žádný problém, teď si ustřílíme ten zbytek a enemies už utíkají, padejte vy zmrdí malí, já vás vidím. Tak, tulky už vás to ustřílí a vypadá to, že to jsme vyhráli. Tahle bitva byla krásná, reálně to byla nejjednodušší bitva, kterou jsme kdy zažili prakticky. No a to samozřejmě znamená, že tahle bitva je u konce. Ale je docela těžká, pokud nevíte jak na to, takže pokud chcete hrát tuhle hru, tak se podívejte určitě na tohle let's play, abyste věděli prakticky, jak tu osobitu dodělat, protože ona je obtížná, pokud to hrajete poprvé v životě. Ale vyhráli jsme, dámy pánové, v tuhle chvíli jsme prakticky získali všechno, teď jenom otevřeme brány a já si tady s dovolením ještě postavím krásně kamenolom, ať mi tady aspoň přidává ještě nějaký ten kámen. A yes! Dámy pánové, je mrtev, zabili jsme Lorda Chrissu, ten bastard je zavěšený, pověšený, ty já nevím co ještě, další rozřezaný a máme tady tuhle tu krásnou helmičku, kde prakticky vidíte tu svíčku na tom, OK, takže dámy pánové, v tuhle chvíli to vidím na to, že si ukážeme další cutscénu. As the rat falls to your men in battle, the onlookers let out a roar of jubilation. Maybe there is a glimmer of hope for the nation yet. Tak
Takže lidi, v tuhle chvíli nám konečně skončila cutscéna a to samozřejmě znamená, že se nacházíme na našem novém dobytém území. Reálně celý tenhle ten Wessex je dobitý pro nás, získali jsme prakticky celé tohle území Saxonů a to samozřejmě znamená, že máme ohromnou armádu, protože tohle to území je asi ta nejúrodnější, hlavně samozřejmě nejlidnější část, takže se můžeme vydat na dalšího nepřítele a to Lorda Hada, který se nachází právě tady, tohle ta zmije svinská, nám v tuhle chvíli brání k útoku na prase a vlka, což znamená, že samozřejmě budem ho muset rozdrtit. Tyhle mise jsou opravdu těžké, reálně hodně těžké a bude opravdu i pro nás obtížné tady to celé z toho chodit, ale nebojte se, tyhle ty bitvy budou opravdu rychlé, protože popravdě jako já tyhle ty bitvy znám naspaměť, krom teda týhle, kde stěžíte k železo, tam je to opravdu docela hovno, no ale samozřejmě, dámy pánové, tahle ta část si necháme pro příště. Doufám, že se vám video z tohoto let's play líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like, pod se sdílením a samozřejmě pokud se líbí content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček, pokud máte nějaké odkazy, určitě podívejte na Discord a Twitch a samozřejmě pokud chcete, můžete podpořit tenhle ten kanál členstvím a tam jsou členství je prakticky něco takového, že můžete přidat prakticky, no, mě peníze nějaký měsíčně a já s toho budu kupovat hry, což je paráda, je to jako něco Patreon a dostanete z toho i výhody na YouTube, proto nechci mít Patreon, protože na Patreonu nedostanete žádné výhody. To samozřejmě znamená, že v tu chvíli se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, bastardi. Starec!